Takže zdravím vás všechny lidi, vítám vás tu všechny vyborci a já dneska mám pro vás nachystaný další video. Ještě včera jsem točil video z World of Warcraft Legion a to bylo za mého nového válečníka, kterýmu jsem tentokrát přidělil rasu jménem Undead, neboli nemrtvý. A dneska si natočíme poprvé v mojí historii nějaký tvrdácký challenge, ok? Tvrdácký nevím, jestli bude, protože přece jenom nebudeme chlastat pivo, ale budeme pít normálně něco jiného. Musím vás ale ujistit, tohleto nikdy nezkoušejte doma, zvláště když s tím nemáte zkušenosti. Když tak počkejte, já si takhle posunu ten stojan, ať mě lépe vidíte. Taky vidíte, že jsem v metalovým oblečený. Co vy tvrdáci? Nevím, jestli jste to viděli, ale pokud ano, tak určitě dejte like za toto video, ale teď přejdeme k samotnému challenge. Já vám ale řeknu, že tohleto už jako samo o sobě, já vám to ukážu, je samo o sobě v téhleté sklenici už dost velká zabijácká dávka, jo, takže a hnedka vám řeknu, o co vlastně jde, jo. Tahle ta šťáva není tak úplně obyčejná šťáva, jo, je to zázvorová šťáva, ale v čem je háček, jo. Já jsem ji nechával celý měsíc v lednici odstát a je možný, že už možná bude, kapánek i prošla, jo. Moje máma říkala, že ji musím vypít nejpozději během tohoto měsíce, možná i dřív a tak si dávám aspoň takový menší skleničky, abych trošičku doplňoval nějaký vitamin do těla, abych byl zdravý. A teď si vemte, že jako když vypijete takovouhle dávku, tak vám hrozí z toho, že možná prosedíte celý den na záchodě. Takže svítí na mě sluníčko i nebe, takže jako v pohodě, světla je dost. Za mnou vidíte moje plakáty a za mnou taky vidíte mě v metalovém oblečení. Hudba, zapněte hudbu a jde se do toho, válečníci. Jsme tu přece, abychom bavili lidi, ne? Nebo abychom se případně zabili, to je jedno. Tak, na zdraví. Já vám když tak budu během toho challenge popisovat, jak to vlastně chutná. Protože takový měsíc prošlej zázvor, ten asi nebude úplně nejchutnější. Je to pálivý, no. Tohle to, když tak nesimuluju, jo, ono je to... Je to fakt docela síla, no, a jako ta chuť, ta příchuť je taková, jakoby nakyslá, jo, jako kdybyste zvraceli, tak nějaká taková nakyslá chuť to je. No, aspoň že to je studený, protože kdybych to nechával někde ve sklepě, nebo ještě na sluníčku někde, tak to by bylo asi horší, no. Jdeme to dochlastat, chlapi, držte mi palce. Lidi, já to nedám, ty vole. Jako, ono se na první pohled může zdát, že on ten zázvor je v pohodě, jo, ale všimněte si ty pěny. Tu pěnu, takovou hodně hustou pěnu nám to vytvořilo jednou, když jsme to protřepali tý sklenici a ta pěna byla aspoň pocať takhle vysoká byla. Ty vole, Magnus. Fuj ty vole, sledujte lidi. Jako kdybych chlastal sperma. Fuj. Blivajs. Warriors of the World. Písnička od Manover, ještě. Ah!
Fuj, teď jsem z toho vypliv. No, kapesníky. Je to tady, nebudu mít. Tohoto byl zázvorový challenge s měsíc zkaženým sirupem. Přiznám se, že on pak byl chvíli venku. Asi tak týden jsem ho pak zapomněl dát do lednice a pak jsem ho teda dal do lednice a on tam už byl. On tam už pak byl další měsíc v té lednici a tak trošku procházel. Fakticky ty vole lidi, takovouhle dávku zázvorový šťávy nebo sirupu, vůbec to nepijte, vůbec to neskoušejte, není to prdel. Ani já jsem to teďko nesimuloval a to mám většinou docela pěkně velký sklony k simulování. Fakt neskoušejte to. Takováhle sklenice, naplněná po cátě, už sama o sobě dost jako taková vražedná dávka samotného zázvorového sirupu a počítejte s tím, že možná pro vás ani ten World of Warcraft Legion dneska nevydám, je to prostě, to je sebevražda prostě dneska, protože jsem prostě vypil takovou dávku a můžu z toho třeba prosedět mě celý den na záchodě. Takže, toto byl zázvorový challenge, dost nebezpečný. Tak já se na vás budu těšit zase příště. A když tak je jenom taková věc, jo, byla to taková prdel, jo, klidně si to vyzkoušejte, jo, je to prostě jenom taková sranda. Já jenom, že prostě na mém kanále ještě nebyl žádný challenge a chtěl jsem prostě pro vás vyzkoušet něco trošku hnusnějšího, než co jste viděli doposud. Já se na vás zase budu těšit příště, třeba u pivního challenge nebo u něčeho jiného a zatím čau.